Čau, tady Jonko. Zdravím vás u dalšího videa. Opět s rumíčkem, protože jsem zjistil, že s rumíčkem mi většinou padají ty nejlepší věci. Každopádně, dnes jsem se zúčastnil prevka OP16 v Najadě. Tady můžete vidět zlatý don, který mi padnul, když jsem si sestavoval deck, respektive z těch boostrů. Ale to hlavní, máme tady OP16 Booster Box týden před vydáním. Nemůžu se dočkat, nebudu to zdržovat. Na zdraví a jdeme na to. Každopádně, kdo by rozmýšlel, jestli jít na prevko nebo nejít, nebo celkově si zahrát, já jsem byl dneska poprvé a je to skvělá zkušenost, komunita je super, poradí vám, řeknou vám co a jak. Utrhl jsem jednu výhru, respektive se mi utrhla, protože soupeř nastoupil, respektive odešel před kolem. Dobře, necháme to tady takhle. A let's go baby, je tu první pack. No, ještě bychom si mohli prohlídnout ten balíček, klidně, že? Nedočkavej. Jdeme na to. Tak jo. Jinbe, Otama, Sanji, Speedjill, Megai, Mahoroba, Ramba, Don Quixote Rozinante, Jozu, bla bla bla, Yamato a SR Mr. Free. OK. Z těch SRek bych potřeboval Newgatea. Strašně ho potřebuju. Už mám sestavený deck Ace, Red Blue a ten Newgate se tady po P16 vypadá velice zajímavě do této kombinace. Nicméně jdeme dál. Ivankov, Kuma, Rockstar, Usopp, Pan Augur, Nico Robin, Momonosuke a za ním let's go to Navy Headquarters. Okay. Flamingo, Smoker, Young Brother, Ace, Benevolent King, Gum Gum, Moje Kabaji, Crocodile, Shinobu, Inazuma, Little Ors a za ním máme Kinemona SR. OK, tak to mi padlo i na prevku dneska, takže ho mám dvakrát. Balíček číslo 4. Bylo to lídr? Nebylo. Tady už z lídru packu bohužel hity nepadají. Squirt, Older Brother, Shimotsuki, Arlong, Puma, Zoro, Helvet Glacier Slash, Marshall DT Leader, aktivně je to lídr pack, Lugi, Gum Gum Hammer Rifle, Kuzan a Moby Dick. Oh, hele, budeme mít Alter Lídra. To jsem zvědavý, kdo to bude. OK, let's go. Morley, Sanji, Shanks, Otama, Moji Kabaji, Hannibal, Black Hole, Laffy. If you're coming with me, kiss your lips goodbye. Shinobu, Borsalino, OK. A za ním máme Monkey D. Luffy, OK. Výborně, ty vole, to vypadá hezky. Z toho mám fakt radost. Pěkný hit. Jinak nacházejí se tady v OP16 3 mangy. Jsou to 3 admirálové, Kuzan, Sakazuki a Borsalino. Jdeme dál. Law, Jinbe, Zoro, Mihawk, Magigai, Garp, Let's Show 'em, Antlerko, Namule, Monkey D. Luffy, tady to je dobrá karta. Katrina Devon a za ní máme Sakazukiho SR. Tak to je nádherný art. Moc hezký. Moc pěkný SR. Hezký, zatím se mi to moc líbí teda. No, Sakazuki, kdyby padnul v manze ještě. Tak ještě nebyl ani Don, tak jo.
Dropbacky jsem měl 2 dneska na prvku a 2 leaderbacky, takže ta šance na ty hity jako u mě byla tak nějak jako minimální, no. Tak jdeme dál. Ivankov, Kuriel, Jesus Burch, Oden, Rockstar, Kapitán Boogie Event, Ranba, Rosinante, Tech, Momonosuke, Lo, taky dobrá karta. A... Jo! Jo! To je ono! To je přesně to SR, o kterém jsem mluvil, to potřebuju a úplně mi jedno stačí. Celkově jsem zaměřený na tu kartu, říkal jsem si, že když mi padne aspoň tohle, tak budu spokojený. Nejsme ještě ani v půlce. Ještě toho máme dost před sebou. A Don. Co? Doufám, že nebude druhý zlatý, nechci druhý zlatý. Mihawk, Smoker, Lo, Chopper, Magellan, Slash, Ramba, The Three of Mirrors, Usopp. Prisoners are rioting a za ním Vista, jo, ještě Vista. A za ním klasický dom, super, dobrý. Leader pack, OK. The Flamingo, Sword, Zoro, Hancock, Mahoroba, Mr. 3, Kuma, Sengoku, Juzu a Vasco Shot, Ben Beckman. Další leader pack. Leader pack Freden. Yamato. Luffy. Jo, počkej, tak SRK jsou na leader pecích furt. OK. Tak máme Boa Hancock SRko. Na Boa Hancock mám docela štěstí. To mi padá jako často. A nezlobím se za ní. Další leader pack? Mi neříkej. Jo. Na středu leader packy, prosím. Otama, The Flamingo, Shimaru, Morley, Mr. 2, Boa Sandersonia, Bunkov, Dokpil, Luffy, OK, to je to, co nám padlo. A Jimbe za ním, Boogie SR, kolik to je 6. Takže ještě nás čeká jedno SR a 2 hity. Jesus Burgess, Shanks, Ace, Lafitte, Zoro, Rockstar, Blackball, Sengoku, Izo, Mr. Bond, Kurei a za ním Zaha. Ivankov, Speedjill, Older Brother, Gecko Moria, Zoro, Gundam Twin Jet Pistols, Benevolent King, Inazuma, Avala Pizarro, Tsuru, Prisoner of Impel Down a za ním Shiryu SR. Takže to je naše poslední SR z tady toho boxu. Na ten One Piece. Tyhle další leader pack. Tady všechny vystřílem aspoň. Morley, Smoker, Jesus Burgess, Magellan, Moji Akabaji, Chopper, Let's Show 'em, Miss Olive, Black Vortex, Boogie, Kobe a za ním Buddha Sengoku. Arlong, Kozuki Oden, Do Flamingo, Garb, Kuma, Boa Hancock, Gundam Twin Jet Pistol, Pan Augur, Crocodile, Marineford, San Juan Wolf, San Juan Wolf, nevím jak se už jmenuje, a za ním Yamato. No, to je pěkná karta. Tak ten One Piece nepřichází. Squad,
Hancock, Law, Arlong, King, McGuy, Mr. Two, Podcast the Ace, Bois Marigold, We Will Change This Mission, Marko, to vypadá dobře. Zoro, Speed Jill, Young Brother, Shanks, Captain Buggy, Evan, Boa Sandersonia, Lapite, Tech, Pan Augur, Izzo, Little Horse Junior a za ním Monkey D. Luffy, Shimotsuki Ushimaru, Drachlemiho, Jinbe, The Flamingo, King, Evan, Boa Hancock, Momonosuke, Jozu, Alval Pizar, Vasco Shot a za ním máme Moby Dick Stage. Kolik nám zbývá peků? Zbývá nám 6 peků. Doopravdy jsem nervózní. Asi si budu muset ještě nalejt. Na to je tam jsou 2 pořádné bomby. Zase lídr. Do Flamingo, Miho, Arlong, Gar, Mojiaka Baji, Mr. Bon, Tubon, Maharoba, Sengoku, Bunko, The Three Admirals, Bista a Mr. One. Kde jsou ty hity? Morley, Uriel, Zoro, Sandersonia, Rockstar, Hannibal, Joe Pistol, Sengoku, Marineford, Doc Q, Law a za ním máme Ben Beckman. Jaká je šance, když tady máme leader pack? Další ty vole. Shanks, Smoker, Ushimaru, Boa Hancock, Mr. Two, Laputel, Showen Event, Rosinante, Yamato, Black Vortex, Little Horse, Mr. Tubok. Nejsem nervózní než sám. Tady jsou teda 2 poslední hity a jeden don balíček. Co si děláš? Gekomoria, Kozuki Oden, Kuriel, Otama, Zoro, Ramba, Let's Showen, Magellan, Miss Olive, Marshall Litich, Luffy. Oh fuck! Tak jsou i ty vole do p***le na leaderpecích. Oh shit! Tak to je raketa. Ty píšťalo. To je brutal. Oh. Moc pěkná karta. Sakra. Na zdraví. OK. Older Brother, Ace, Sanji, McGuy, Mr. Tree, Black Hole, Kuma, Nico Robin, Black Vortex, Yamato, Katarina Devon a Černý Don? Jsem natěšený jako svině, jsem zvědavý, co tam bude teď. Jsem strašně moc zvědavý. Tak jo lidi, držte palce. Do Flamingo, Speed Jill, Law, Burgess, Lafitte, Chopper, Event, Buggy, Inazuma, Usopp,
Za The prisoners are rioting. Proč dělají takovej bordel? Řekni nám to. San Juan Wolf? What? Takže jenom dvouhitový box? OK. No tak to jsem celkem zklamaný. Ale zase ty hity jako za to asi stojí. Ty karty jsou pěkný, ale to mě teda mrzí, čekal jsem třetí hit, what the fuck. What the fuck. No, každopádně tedy, to je to, co máme. Těšuju se teda aspoň, že mi ještě dneska tam padnul ten Don. To bych byl teda radši, kdyby mi padnul ještě jeden zlatý, ale nevadí, dobrá. Asi jsem si to teda takhle přivolal, vesmír ti dá, co si přeješ. Máme tady Luffyho. A máme tady Momonosukeho, který nám dneska padnul. A obě dvě ty karty jsou opravdu nádherné. Co jako zase vzhledově si myslím, že z toho, co jsme tady otevřeli spolu, tak tady ty jsou asi nejhezčí. Reálně. Tak jo. A já vám děkuju, že jste se dívali. Ještě vlastně si projedeme SRK. Shiryu, Boogie, Boa Hancock, Newgate, kterýho jsem chaseoval, takže OK, tím díky tomu jsem jako asi v pohodě s tím, že tohle je pro mě jako důležitá karta. Nebo důležitá. Prostě jsem ji chtěl. Sakazuki je taky nádherný, to SAko. Tohle máme dvakrát. A tak. Tak jo. Děkuji, že jste se dívali. A mějte se. Vidíme se příště. Čau.